Další dárek Pelhřimovského muzea rekordů a kuriozit je cílen na milovníky knih, protože od 18. do 26. února, což je termín jarních prázdnin v Pelhřimově a okolí, nabízíme českou knihu rekordů, a to ve všech možných modifikacích a vydáních, se slevou 20%. Takže nejenom, že půjdete do muzea o 20% levněji, ale ještě si můžete o 20% levněji zakoupit tyto krásné knihy.